Kristýno, výsledek 4-7, asi s tím nebudeš úplně spokojená. To rozhodně ne. Jako, že se to mám vzít týmově, tak jsme měli jasný úkol vyhrát. Vlastně konečně trošku utnout tu sérii, ale vlastně, jako, když to vezmu kroz svůj výkon, tak rozhodně jako 6 gólů, ten poslední už byla koruna. No. Vypadali jste poměrně nešťastně z těch rozhodčích. Myslíš si, že to rozhodlo třeba ten nájezd, který byl nařízený proti tobě? Už jsme trošku věděli, do čeho jdeme s holkama. Jako nemůžeme jim to zazdívat, je to pro ně první zkušenost na téhle úrovni. Myslím si, že to úplně až ten nájezd nebyl špatný. No. My jsme trochu spočítali. Zachytala ses proti Švýcarkám, bylo tam hodně střel? Rozhodně jo. Určitý pasáže taky. Bych asi měla zapracovat na nějakým blokování, stínění, ale myslím si, že jsem se dozachytala, akorát, že mě to prostě bude stejně tak mrzet určitý goly. Jo, ještě otázka, jak se užívá tu atmosféru tady? Ty jsi poměrně emotivní člověk, takže ta atmosféra tady vypadala jako, že je docela bouřlivá. No, jako diváci by to ulehčili v tom, že jsem nemusela holky povzbuzovat, fanděty jim to jako fanoušci to zajistili sami. Jinak prostě jsem se snažila soustředit samozřejmě na svůj výkon, tolik se nesoustředit na okolí, spíš na sebe. Myslím, že jsem se trošku udržela jako na úzdě, ale díky fanouškům, jako určitě byly skvělý to fandění. Ještě poslední otázka, nájezdy. Baví tě to? Baví tě tahle disciplína? No, baví. Akorát, že na té lesní úrovni jsem úplně neměla dobrý jakoby výsledky, takže jsem trošku s tím přistupovala jako s respektem, že to nebylo jo, teď si to užiju. Ale tak dneska se to docela povedlo, no. Co nájezd Silvany Necli? Ona je známá tím, že je docela ráda střílí, když si to tam vychytala. Čekala jste? No, my si Silvánou už máme trošku jako z ETčka z Curychu, kde mi vydal pěkný housle, tak myslím si, že chtěla dát znova a asi se mi trošku naštvala, no. Díky.